Kdo zavítal na souboj druholigových hokejistů Hodonína se Vsetínem, určitě nemohl litovat. Domácí drtiči získali rychle tříbrankové vedení, soupeř se ale nevzdal a dokázal se dotáhnout až na rozdíl jediného gólu. Diváci tak sledovali zajímavé utkání od prvních až do posledních sekund. Bylo to veľmi ťažké zo strany ukoučovať ten zápas, lebo vlastne domáci strelili 3 góly, keď išli do brány po odrážané puky do brankovište a predtým nemali nejakú vyloženú šancu. Takže sme sa museli vrácať do zápasu, čo sa nám podarilo. Góly padaly v Hodoníně i nadále. Když přidal čtvrtou domácí trefu Vrba, hosté kontrovali Ševčíkem na 4-3. Dlouhé uklidnění nepřinesla ani premiérová branka odchovance ostrožského hokeje Víta Míky, který zvýšil na 5-3. Byl vyhozený puk. Bylo to vyhozený puk, obránce to rozehrál na útočníka, ten tady se to nějak odrazilo od soupeře, já jsem si vzal puk, chtěl jsem to nahrát na druhou stranu Špokymu, bohužel jsem nemohl. A vzal jsem si to sám, dal jsem to na sebe, zavřel jsem oči a propadl jsem všechno, co mi stálo v cestě. Myslím si, že je to jako šťastný gól, ale jsem rád za něj, no. Každý gól potěší. Na branku Míky totiž navázala v rychlém sledu Vrba. Tentokrát se však nejednalo o borce v oranžovo-modrém dresu, ale ve žlutozeleném vsetínském. Více uklidnění pak přinesla až sporná 6. branka domácích, kterou přidal Pavel Kříž. Hosté v závěru odvolali brankaře a zatlačili domácí do jejich třetiny. Puku se ale zmocnil Martin Špok, který pečetil výhru střelou do prázdné branky na 7-4. Diváci tak hráčům zaslouženě aplaudovali. Ti jsou výborní, to je něco neskutečného, to fakt nemá období na druhou ligu, tohle je fakt nadstandardní věc. Tady ti fanoušci, když to vidíte, když se pojáte plné tribuny, všichni tleskají, křičí, to je nádherný pocit hrát prostě před takovým publikem. Je to úžasné, já si na nic nestěžuju, fakt tady v Hodoníně je naprostá paráda. Hokejisté Hodonína se v hodně vyrovnané východní skupině posunuli po výhře nad Vsetínem na 4. místo. Teď je ale čeká těžký dvojzápas. Ve středu se představí na ledě 6. Techniky Brno a v sobotu přivítají od 17 hodin druhou Porubu.